Hej Fizi, asi máme problém, podívej se sám, nebe dávno není modré. Nebude to dobré, neznám postavy, nevypadají hodné. Nepřišli na výlet, přišli na nás střílet. Berem fyzikan a brýle, ještě body se vzbudíme a jdem. Jen zombie skončili v díře, hned nad námi vidíme lítat záhadný UFO talíře a nevíme, co bude zítra. Jen zombie skončili v díře, hned nad námi vidíme lítat záhadný UFO talíře a nevíme, co bude zítra. Tak jdeme všichni bojovat, tak jdeme všichni bojovat. My nevzdáme se domova, my nevzdáme se domova. Nakoupíme, jdeme do zbraně, nakoupíme, jdeme do zbraně. Nastoupíme, UFO dostane, nastoupíme, UFO dostane. Prečo ideme hodu? Jaká Vaneska? Ja nechcem byť vo Vaneske. Super, konečne. Môžeme. You joined Vaneska. Rebeka hrá. Toto? Rebeka hrá Brookhaven, že som si to nevšimla. No ale Ide 7:15. Tak ona má asi čas, lebo ona má... bez telefónu ani pohnúť. Prečo? Lebo. A kam ideme? Ja som bola tu, len ty si sa volade... Olala, už som sa sem dostala. Počkaj, toto je kde? Toto je čo? Hasičská stanica? Či poštár? Super, Aťka, tak ty to je v zle. teplákoch ideš. No, to nie sú tepláky, to sú legíny. Víš, všetci o tom hovoríte tepláky. Dumeš. Tak toto je asi zlé. Neučil, to som prišla, že? Nie. Tuto kam vedie? Ty si sa ako vlastne dostal do tej banky? Ja neviem. No. Tuto. Aha, ne, i tuto ide. No, ide tuto. No, nie. No aj tady to sa vieš dostať akurát tak pozri, tuto odtiaľ to von. No,